Jmenuji se Jana Krhovská, pocházím z Radějova, tady jsem se narodila, tady celý život žiju a jsem tady pracovala. Pracovala jsem v jednotném zemědělském družstvu jako zootechnička. No a k drátkování jsem se vlastně dostala, jak jsem došla do důchodu. Ukážu vám takové nějaké základní vzorečky a jak to vlastně všechno probíhá. To je základ, než začnu vlastně to vajíčko dělat a do toho potom naplétám si ty vzorečky. Utáhnu si to podle toho, abych viděla, že sa mě tam ty očička vejdu. Tak ještě udělám jednu řadu a potom si uděláme úško a přiložíme ten vzoreček už na vajíčko. Děvčata v mateřské školce pořádali takový kurz, který tam dělala paní Cempírková. No a tak jsem se tam šla ze zvědavosti podívat. Opravdu jsem netušila, že mě to tak zaujme a pustím se do toho vlastně na dlouhé roky. Zabírám se s tím, počítám tak možná 12, 15 roku a pak zhruba těch 15 už myslím aj.